tetičky i strýčkové. Přemýšleli jsme, co bychom vám letos zahráli. Mohli jsme vám zahrát o červené kartulce. Ale jak jistě všichni víte, kartulku málem si žralo. Nicméně, za pomoci myslivce to kartulce. A tak ještě ten je s mamičkou oslaví. Na naše super mega kruto přísné pokračování s Tyrannosaurem Rexem, který bohužel nedojde. A což Dino samozřejmě čekal na dně. Také jsme měli zájem spolupracovat s krtečkem, které mě nyní krásných 60 let, tím to jako oslavíme, nějakou prima divadelní hrou. Ten nás ale láskyplně s omluvou a úsměvem poslal k šípku. Bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. Místo nasvědčování jsme tedy vyrazili na výlet. A tam to začalo. Ten neměl svačinu, tenhle pláštěnku, tahle zapomněla malou sestřičku a tak dále. Zkrátka, jedna dcera si něco zapomněla doma a ta druhá zapomněla, že je výlet. Pojďme si tedy připomenout, na takový výlet potřebujeme a kdo na to první přišel. Tak, z kamení uděláme si docházku. Takže kámen. Kámen. Tady. A kámen. Hej, kámen. Kde ta žula? Tady jsem, kameni. Na chvíli jsem zkamenila. No dobře, dobře. Tak si poberte pár kamení a vyrazíme na výlet. Dnes třeba na velký kámen. Hele, kámen. Ten je hustý. A velký. A tamhle ten šestá řada. Třetí sedadlo, nepardon, čtvrtý. To je ale balvan. Čidič. A už máme jenom kámen. Hele, napadlo vás někdy, že je docela blbý tahat ty kameny z náručí? Jo. Mě taky, mě ne. To by to mělo něco. Ha! Tak, to nepucháme. Takže, a dnes třeba. Ale žádné. No, je to dobrý, akorát že prázdný. Teď dnes nejste to něco. Na, proč to? Ty snad co nosíš kamení. To je nápad, ty na to je takový. Tohle je malý krok pro člověka, ale za to velký krok pro mužstvo. Píp, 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 píp. Ty jo, proč jsme zrovna na první mimozemskou kučivší výpravu museli zrovna na Venuši? No protože odsud pochází velmi zajímavý živočišný druh a ještě nikomu, co nebo držet pořádně pochomit a prozkoumat. A proč ho chtěli na Mars? Říkali něco materé, ty prostě nepochopíš. Hele, tady je rovný výhled na zemi, tady se zakrkuje. Jo, ty hezký to jsou. Dobrou.
Hečně, jo. Starý nepozval. To postaří, píše mi to obousaný, ale to vypadá celý, Jovku. Není
pořád sebou šiješ? Když já mám pocit, že jsem něco zapomněla. A ty jsi neudělala uzlík na kapesníčku? Udělala, ale ty papírový nic nevydržely. A já něco určitě zapomněla. Ale já nezapomněla, dnes máš věc oddíle. Juuu! A co vy také zapomínáte? Používejte naši super univerzální uzlovačku. Jeden ambulantní uzel a na výlet už nikdy nezapomenete. Nebo použijte dračí a už nikdy nezapomenete vyzvednout děti ze školy. Můžete použít i další. Osmu, dvojitou osmu, zkracovačku. Každého z vás na něco upozorní. Uzlovačku můžete mít již za 59 korun. Žádný 100, žádný 1000. 59 korun. A samozřejmě tato uzlovačka nesmí chybět žádné matušky. Meine Damen und Herren, ich willkomme Sie in unserem Seminar in Naturleben. Ladies and gentlemen, I greet you on the behalf of our company in this show, How to Survive in Nature. Tak do třetice všeho dobrého. Dobrý den, já vás tu dnes vítám a doufám, a přestane nám teda, pardon, se strašně omlouvám, představuji vám tento KPZ, kufr, poslední záchran. Na cestování autem výborný, avšak do přírody a do baťohu naprosto nepraktický. Tak já vás poprosím, pojďme se dnes pokusit vyrobit něco menšího, co by se nám mohlo hodit. Tak, já jsem si tu připravoval nějaké věci. Tak kdo z vás si myslí, že do KPZ patří plyšák? Jo. Nepustu. Právně, tady. Tamhle pán to viděl špatně, nepatří, jak se nám je plyšák. Takže, co by tam mohlo dál patřit? Myslíte si, že tam patří šitíčko? Jo. Ano. Správně, tady z první řady slyším správně. Máme řeznou ránu, tak si zašijeme. Potom tu mám křídu. Myslíte si, že to je tato křída? Ne. To je snad tato křída. Jo. Ano, správně ta menší. Tady děvče z první řady odpovědělo správně. Takže potom tu máme... Tak co si myslíte, že by tam ještě mohlo patřit? Ano, tady první řada. Správně, tak to mám také, pardon, jenom si jedám. Ano, správně, náplast. Potom každý ví určitě, že tam patří. Správně, větší odnos peněz. Ztratili jste se v přírodě. A máme chuť si dát tu Snickersku, když se vrátíme do civilizace. Menší odnos peněz se nám také hodí. A když se vrátíme taky do civilizace, tak musíme napsat rodině. Nemáme telefon, se nám vybil, tak máme známku a propisku. Rodina u nás určitě strachuje, tak ji napíšeme. Co tam patří dál? Správně, tady mám také. Někdo starší? Tam vidím, ano? Svíčka. Ano, svíčka. Ano. Správně, tato čela síčka je správně.
paní odpověděla špatně. Tak co by tam mohlo patřit dál? Tak třeba krmové sirky. Ano, ano, správně, tady zase první řada odpověděla správně. Čím to je? Tak, potom. Samozřejmě, pro vás. Myslíte? Ano, správně, pro vás, to je správná odpověď. Co tu máme dál? Kuchyňské utěrky! Omlouvám se, kapesník jména, máme přece listí, ne? To zní, když se ztratíme. A samozřejmě nůž. Takže, já si myslím, že jsme asi na něco zapomněli. Nezapomněli. A představuji vám tuto KPZ, krabičku první záchrany. Já vám děkuji za vaši vynikající spolupráci. A doufám, že vy tu zůstanete sedět. Vyrekoš, já si to přihlásím.